Takže dámy a pánové, půjdeme do finále a tady si to skutečně užijeme, protože tady přijdou borci, kteří skutečně brázdí kickboxerský svět, nejenom ten republiku, ale evropský, ale i světový. Dlouhá léta, jsou to věkem de facto již veteráni, ale oba dva pořád trénují. Je někdo více, někdo méně, ale pořád se snaží, takže to si myslím, že dneska je to správná tečka. Ve váze do 85 kg, vypsaný kaječkový souboj na 3 kola po 3 minutách. Na druhou červeného pozvu dlouholetého reprezentanta České republiky, zástupce Spartak Muay Thai Žebrák, kde v tomto klubu působí jako trenér, zároveň i zápasník, závodník, borec, který získal v minulosti titul mistra republiky a startoval již na mistrovství světa v roce 1996 v Praze. Borec, kterému je 39 let, je to vynikající kickboxer, thaiboxer a zároveň i atlet. Vídáme se na řadě sportovních akcí běhů na dlouhé tratě. Dámy a pánové, přivítejme v prouhu červeném Honzu Landu! Loňský mistr České republiky v low kicku Masters Honza Landa! Zavzpomínám, před 20 lety, v polovině 90. let jsme spolu chodili trénovat v Praze, tehdy ke studentovi Fakulty tělesné výchovy a sportu, jakému si Dušanovi Macákovi. Honza Landa! Spartak Muay Thai Žebrák. Honza Landa! Více Evropy z roku 2004. A jeho soupeřem bude 41letý legendární pardubický borec, který získal v roce 2006 titul vícemistra světa v Řecku, kde jsme byli na mistrovství světa, a v tomto samém roce se mu velmi dařilo i na mistrovství Evropy, kde získal bronz. To jsme byli na mistrovství Evropy v Sevě, jak je to mistr republiky, skutečně legendární borec. A před 15 lety měl tu čest poprvé a vlastně de facto naposled. Jako ekipa České republiky jsme startovali na pozvání na světovém poháru v Kuvajtu, to si tak někomu nepodaří. Dámy a pánové, přivítejte Radka Čuru! Ladies, ať jsme tady trošku jako Las Vegas. Ladies and gentlemen, calling to the blue corner, ready to rumble! Champion, Radek Čura, MGT. Z roku 2006 v disciplíně K1 a mistr České republiky z roku 2000. Mezinárodní mistr Německa Radek Čura. A to jsou, dámy a pánové, momenty, proč tady stojím. Ať tady budu jednou. Asi to nebude tak dlouho trvat, budu tady se plazit, tak přece jenom před měsícem by bylo 50, nedá se to zastavit, tak možná za 10 let tady budu chodit, nebo mě budou vlastně pigalitový tašce, ale to jsou přesně ty momenty, proč tady jsem a proč to mám rád. Takže dámy a pánové, Honza Landa a Radek Čura, užijte si poslední fight.
A nakonec prvního kola, dámy a pánové, když vezmete, že borcům je 39 a 41 let, tak to skutečně zaslouží velký potlesk. Pojďme k Honzovi Landovi z Žebráku, který zápasí za Spartak Mohataj Žebrák, což je jeho díl, ročník 1976. V březnu bude 40 let. Honza Landa zápasí od nějakého roku 94. Jinak ještě před lety jsme spolu chodili trénovat právě k Dušanovi Macákovi, který v Praze studoval fakultu tělesné výchovy a sportu. Honza Landa získal stříbro na mistrovství Evropy VPK ve skotském Dundee před 11 lety, jinak vítěz světového poháru v Klagenfurtu. Ve všech disciplínách, protože zápasil v polokontaktních i polokontaktních disciplínách, má okolo 220 zápasů. Jinak v loňském roce získal titul mistra republiky v low kicku v kategorii Masters. Červené rohu popřeje Honza Landa. Coach is out, put fighters, borci do středu. Na druhé kolo.
Takže to se tak někdy stává, není to příliš obvyklé. Pak se to upraví. Budeme co nesu spíku, to bych se... Máme konec kola. Tak přece jenom ty suspenzory pro tajský box a jedničku no, jsou šňůrková záležitost, takže se může stát přece jenom, může dojít k nějakému rozvázání, takže tady tak, teď si to dámy užijí. Jedný sice po 10. hodině, ale přece jenom děti tady příliš nevidím. Pojďme k Radkovi Vančorovi. 41 let, ročník 1974, z Pardubic, zástupce tradičně z MG týmu. Již v roce 2000 získal titul mezinárodního mistra z Německa před 15 lety, jinak se účastnil už v Praze na mistrovství světa před 15 lety, kdy jsme pořádali mistrovství světa VKA. Je to účastník světového poháru v Kuwait City z roku 2001 a hlavně více mistr světa z Řecka z roku 2006. Tady asi pravděpodobně budeme muset chviličku počkat, než dojde k úpravě, tak snad je všechno v pořádku. A půjdeme za několik málo okamžiků do třetího kola. Po skončení tohoto duelu bych poprosil, aby do ringu přišel zástupce jednoho z hlavních partnerů dnešního gala večera, tradiční partner právě Garalčerů v Pardubicích, jednatel firmy Edreta, pan inženýr Jan Roček a předal cenu vítězi a poraženému. Borci do středu, coaches out, třetí závěrečné kolo. Tam vidíme nějaký malý kat, a je to borci vazelínou trošku oplácejí.
dámy a pánové, konec tohoto zápasu. Honza Landa a Radek Vančura. Jinak už ještě u Radka Vančury počet zápasů okolo 80. Honza Landa a Radek Vančura. Poprosil bych do ringu pana inženýra Jana Hročka, jednatele společnosti Enreta, což je společnost, která tradičním hlavním partnerem gala večerů v Pardubicích pořádá MG tým Pardubice, Dušan Macák a Linda Vlašovský. Máme tady výsledek, dámy a pánové, oba dva borci do středu boxerského ringu. Oba dva borci do středu boxerského ringu. Červený roh střed. A vítězem na body se stává Honza Landa, rok červený, ale potlesky pro Radka Vančuru. Oba dva borci par excellence, sláva vítězí, čest poraženému. Takže poprosím o předání. Počkáme tady na Radka, až si neme košilku.